tak jednoznačně herečka Angelina Jolie. Asi Ivan Traján. Marek Taclík. Ondra Vetchý. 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 Ondřej Vetchý. Steve Seagal, toho mám rád. Herečka asi Catherine Zeta-Jones. Herec americký Will Smith a herečka asi Češka, to bude Dana Morávková asi. No. Jim Carrey. Jake Chan. Řeknu pana Kemra, protože mám rád starší filmy a myslím si, že ten ty jeho výkony byly excelentní a vždycky se rád podívám na jeho filmy. Chčije. Herec Nicolas Cage asi. Eddie Murphy. Český Ivan Trojan. Zahraniční Hugh Jackman. A herečka Ivana Chýlková. A zahraniční Anne Hathaway. Brad Pitt a Angelina Jolie. Adam Sandler. Tak herce mám asi Harrisona Forda. Výborný herec, může zahrát jakoukoliv roli a asi co miluji od něho je asi Indiana Jones, takže asi on. Louis de Funès. Já mám rád Dwayna Johnsona. Herec Miroslav Donutil. Tom Hanks? Co myslím? A jich mám víc. Já mám rád ty sám sebe, režirou. Kdy se líbí naše video, víc se najdeš tady.